Hrajeme to už 53 dní v kuse, co takhle zkusit něco jiného? Jako co? Já nevím, nechci furt sedět za podělaným Xboxem. Jsem level 85, takže já chci. Co pak si nikdy nechtěl mít holku? Zmlátit 10 chlapů najednou anebo hacknout Pentagon? To bych nemohl být nejvyšší level. O co, že zvládnu všechny tyhle věci a ještě si udržím svůj nejvyšší level?